Hudbu prosím. Time. Vážená poroto, vážení diváci, dobrý den. Jmenuji se Žaneta a v příštích 15 minutách bych vám ráda představila, co pro mne znamená espresso. Nejdříve si však půjdu připravit espressa, která použiji v pozdější fázi přípravy signature drinku. Tato espressa schladím. Voda pro vás, prosím. Prezentaci se chci zaměřit na to, co v kávě považuji za esenciální a nepostradatelné. Ráda objevuji a poznávám. Experimentální zpracování, mutace odrůd a další pokrokové metody přináší do kávového světa diverzitu jako nikdy předtím. Co se však ztrácí, je precizní selekce káv pro přípravu espressa. Právě proto jsem při hledání kávy na soutěž brouzdala ve vodách zdánlivě konzervativnějších káv.
kdy jsem nakonec našla perlu na dně Černého moře. Káva, původem z Guatemaly, z oblasti Palencia a farmy El Limón, v sobě skrývá vše, co si představím pod pojmem perfektního espresso. A to vám teď půjdu připravit. Vlastní bývalý starosta města, Guadalupe Alberto Reyes, znám též pod přezdívkou Beto. Jeho úsilí vybudovat ještě krásnější město a pevnější základy přišlo volně i na kávovou farmu. V minulých letech vybudoval na této farmě rozsáhlý zpracovatelský mlýn, který sdílí i se sousedními farmáři a pomáhá tak budovat kulturu farmaření v širokém okolí. Káva, kterou právě připravuji, je od rudy Pacamara. Roste v 1600 metrech nad mořem a je zpracována promitou metodou. Ta kávě propůjčuje především čistotu. Pro podtržení vlastností kávy je pražící křivka protáhlejší. Po prvním kreku se výrazně snižuje přísun plynu a tento proces se táhne těsně až před druhý krek. Delší development time pomáhá zvýraznit kulaté tělo, smetanovou texturu a sladkost. Recept pro espresso je následující. 18 gramů dovnitř, 45 gramů ven, doba extrakce 30 sekund. V espresso naleznete kulaté tělo, smetanovou texturu, nižší aciditu limety a sladkost melasy, tóny červeného rybízu, hořké čokolády a hroznového vína. Espresso pro vás, prosím. V dochuti přetrvává chuť kakaových bobů a lískového oříšku. Prosím. Nyní mne prosím omluvte, půjdu připravit mléčný nápoj.
Při tvorbě mléčného nápoje jsem se soustředila především na ovocné tóny kávy a sladkost. Nejvhodnější poměr byl se 120 g mléka. Menší množství mléka nechává vyznít šťavnatou složku espressa a jeho sladkost. Mléko, které pro nápoj používám, pochází z mlékárny Hlavnice. Na této farmě vzdávají hold tradičním metodám ruční výroby. Toto mléko má vyšší obsah tuku, který dokonale koresponduje s kávou a podporuje smetanovou texturu nápoje. Nápoj naleznete tóny hořké čokolády, pečeného jablka, šlehačky a skořice. V dochuti dominuje lískový oříšek. Prosím. Kapučino pro vás. Prosím. Hopla. Nápoji naleznete tóny hořké čokolády, chuť pečeného jablka, šlehačky a skořice. V dochuti dominuje lískový oříšek. Kapučino pro vás, prosím. One cappuccino for you, please. Při tvorbě signature drinku jsem si kladla jasný cíl – nechat maximálně vyznít potenciál kávy. Právě proto se skládá pouze ze tří složek – espresso, filtrovaná voda a koncentrát kaká. Dvě dvojitá espressa, která jsem si předpřipravila a následně schladila, protáhnu 120 g filtrované vody. Nakonec přidám 2,5 gramu koncentrátu kaká, která jsem vyrobila z namletých slupek kakaových bobů. Pro podstržení krásně hebkého těla nasytím směs oxidem dusičným.
drinku dominuje sladkost. Šťavnatost červeného rybízu. Hebké tělo. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že jste si čas strávený se mnou užili stejně jako já s vámi. Time. Tak to byla Žaneta Kulichová z restaurace Skoč do pole v Ostravě. Žaneta Kulichová.